Zavřeli jsme se do rakví, které se nacházejí v bazénu. A mezi tím na nás Anetka s Víťou sypali extrémní věci. Takže si tě zajímá, kdo to vydržel nejdéle a zároveň získal 50 000 korun, tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, kluci už se nachází ve svých rakvích a já se nacházím právě tady před svojí tabulí. No a tady jsou různý čísla a pod těma číslama jsou skryté věci, které si kluci budou losovat. No a já si myslím, že už bychom mohli začít. No, tak začnem třeba Humim. Humi, co si vybíráš? Vybíráš za číslo? Tak jdeme na to, jedna! Co? Fizzy drink koko, tak to je docela dobrý. No a já si myslím, že můžu zavolat Víťo a ten to tam všechno naleje. Mňam, to je výborný, tak umej chytej! Mňam, to je fizzy drink koko, mango a lče. Ty mám úplně nejradši, kdybyste chtěli taky, tak je najdete v každý večerce, ale příště bych si ho vypil radši normálně. Tak jo lidi, myslím si, že tohle bylo fakt slabý a já si myslím, že na těch číslech bude určitě něco horšího a můžeme jít rovnou dál a další je Fizzy. Takže Fizzy, co chceš za číslo? Lidi, na mém kanále jsem byl v takovýhle rakvi už tolikrát, že rozhodně tuhle challenge musím vyhrát, no a musím zvolit nějaký číslo a napadá mě například 4. Co? Fuj, jídlo pro Boriska, tak to je vážně nechutný, ale Boriskovi asi očividně chutná, tak třeba bude i Fizimu. Tak jo Víťo, jdeme na to! U Boriska v kumbálku jsem našel tyhle 4 příchutě. Losos, hovězí, kuřecí a tuňákový. A myslím si, že byste tam měli dát jenom jednu a to je tahle tuňáková. Ta bude pořádně smrdět. Takže to otvírám a dobrou chuť. Fuj! Lidi, tak tohle je extrém. To je fakt nechutný a strašně to smrdí. Ne, pomoc. Fuj, no, Boriskovi tohle jídlo rozhodně přenechám. Já ho nikdy jíst nebudu, cítím, že mám i v puse. Tak jo lidi, tohle bylo vážně nechutný a myslím si, že Fizzy bude teďkom pořádně smrdět. No ale myslím si, že můžeme jít rovnou dál a teď je na řadě Domča. Takže Domčo, co chceš na číslo? Tak jo, já si zvolím třeba 5. Med? Co? Tak to bude docela sladký. No tak já si myslím, že můžeme jít rovnou na to, Víťo. No, ten je výborný, ale na sobě bych ho mít nechtěl. Jsem celý ulepenej. Domčo, chytej! Ale ten med je... Výborný, akorát je to fakt hodně. Tak jo lidi, můžeme jít rovnou dál a teď je na řadě Humi, takže Humi, co chceš za číslo? 13, doufám, že to bude fizzy drink v plechovce. Cože, 13? Tak to jsem zvědavá, protože je to docela nešťastný číslo, takže si myslím, že tam bude nešťastná věc. Lahodný aspik, no lidi, tak tohle je vážně nechutný, z toho by se mi asi pořádně zvednul žaludek, ale můžeme jít na to. Fuj lidi, tak tohle fakt smrdí, to bych absolutně na sobě mít nechtěl a jíst už to vůbec nebudu, tak to můžem takhle natrhat a jdeme mu to tam hodit, chytej, ha, párečky. Tak tohle je hnus, pojď, ale já tuhle challenge nevzdám a jdu dál, tuhle challenge určitě vyhraju. Tak Fizzy, jaký bude tvoje další číslo? Fuj, nevím, jestli to mám opustit, ale dobře pokračuju, takže číslo 20. Tak jo lidi, Fizzy si vybral 20 a je to ledová zmrzlina, což zase není tak strašný, takže Víťo, jdi na to. Tak jo lidi, jako správný zmrzlinář jsem si vzal tuhletu nabíračku na zmrzlinu a hodím mu tam krásný 2 kopečky. Bude to pak 20 korun, prosím, a už chytej! A lidi to studí, tvá! Vypadá to, že je jahodová, ale totálně to studí, to nevím, jak tady zvládnu. Musím tuhle challenge vydržet i s takovouhle zimou. Tak jo lidi, já doufám, že Fizzy po dokončení téhle soutěže to Víťovi pořádně zaplatí. No a my se můžeme vrhnout rovnou na Domču, takže Domčo, co chceš za číslo? Třeba 15! Ale ne, jsou to fazole, tak tohle mu vážně nezávidím, ale jdeme na to. Co? Co to je? Fuj, ty fazole jsou nějaký velký, fuj, a všechno to tady kape, tak tohle je fakt nechutný. Lidi, tak tohle bych vážně nezvládla, ty fazole byly pěkně divný, ale teď je na řadě Humi, já jsem zvědavá, co si vybere za číslo, takže Humi, co chceš za číslo? No, tak zkusím třeba číslo 19. Číslo 19, tak jsem zvědavá, co tam bude. Ale ne, smradlavý sýr, no fuj, tak z Humiho teď bude pořádnej smraďoch. Fuj lidi, tak tohle to je fakt
půh, to ucítí i fyzik, který je vedle něj, tak snad ho to nevyžene. Já to jdu natrát a hodím mu to tam. Ježiši, fuj, to cítím a to si držím nos, to je, ještě ne, fuj, už je to všechno, doufám, že jo, tady to, musím držet nos, tady to fakt strašně smrdí. No Víťo, já si myslím, že tohle soucítí nejen Fizi, ale i Domča. No každopádně můžeme se posunout a je na řadě Fizi, takže Fizi, co chceš za číslo? Sedmičku, rozhodně sedmičku, to bude šťastný číslo. No a není to vůbec špatný, tak je to něco jiného než nějaký jídlo, takže na řadě jsou popsokety, Víťo, jdi na to. Lidi, tihle popsoketu je fakt škoda, tenhle ten si dávám do kapsičky a nechám si ho a zbytek mu tam jdeme hodit, tak chytej! No, docela to bolelo, ale někde tady vedle sebe mám popsokety. Na tomhle je dokonce i bolísek. A pokud byste chtěli mít taky takovýhle popsoket, tak zajděte na stránku fizishop.cz. Já si ho tady nalepím například na čelo. Tak jo, Domčo, si na řadě s výběrem čísla. Vůbec lidi nevím, jaký číslo si mám zvolit, tak přemýšlím číslo 10. A je to... Prošlé cheeseburgery, co? Já si myslím, že cheeseburgery by zvládnul, ale prošlý, tak to vážně nevím. Mňam, strašně rád bych si kousnul, ale jelikož jsou prošlý, tak radši ne, to by mi pak bylo zlé. Fuj, jdu je tam dát Domčovi, chytej. Fuj, ty hrozně smrdí, tohle je fakt hnus. No lidi, jenom doufám, že Domču nenapadlo ty cheeseburgery jíst, ale myslím si, že asi ne, když jsou prošlí. No každopádně tohle kolo bude docela speciální, protože teď budeme čísla vybírat my s Víťou. A já si myslím, že třeba můžeme začít Humem a vyberu mu třeba osmičku. Tak, co rybí zavináče, no tak to si vážně užije, nejen že bude smidět od syrečku, ale ještě od ryb. To si dělej sradu, co ta Anetka a Víťa vybrali, to je hrozný. Takhle obrovský kýbl zavináčů jsem snad nikdy neviděl, tohle si Humy pořádně vychutná, takže chytej, fuj, ty jsou slizký. Tak tohle je ještě úplně horší. No lidi, tak tohle byl vážně extrém, doufám, že mi Humy po challenge nevynadá, protože tohle byl vážně hnus. No každopádně teď vybíráme Fizimu a vybírá třeba Víťa. Jo, tak, co bych tady mohl vybrat za číslo a já bych mu dal třeba 11. Tak jo, koukneme. Se, co tam je, rozmixované nugetky, no tak třeba se ještě pochutná. Už jsem si rozmixoval nugetky a upřímně to nevypadá tak špatně, klidně je ochutnal. Mňam, ty jsou docela dobrý, tak jo, Fizi, dobrou chuť. Co to je, lidi? Úplně se cítím, jako kdyby na mě spadl nějaký písek, no, ale zase tak moc to nesmrdí, i když docela to na tom obličeji lochtá. Ta nevím, jak zvládnu, musím to ze sebe nějak dostat. No, sice si na nich Víťa pochutnal, ale Fizi mu moc nechutnali, no mě by asi taky nechutnali, protože je mi jasný, že v tom Víťa předtím mixoval něco nechutného. No každopádně jdeme asi na další a teď je na řadě Domča a vyberu mu třeba 18, předtím jsem vybrala 8. No to ne, tak tohle nevím, jestli zvládne, je to chobotnice. Co to Anetka s Víťou vybrali za číslo a zrovna chobotnici, fuj, to nejnechutnější, bleh. No lidi, už nějakou dobu tady plavu v bazénu a snažím se ulovit chobotnici, ale uplavala mi, chytil jsem jen tohleto chapadílko. Ne, dělám si srandu, celá chobotnice by se do té roury nevešla, takže mu tam hodíme jen tohle nechutný chapadlo, myslím si, že i tak je to hrozný. Tohle je fakt extrém, lidi, já už to tady nedám, musím se jít rychle osprchovat, ta chobotnice byl fakt extrém, kluci, vy si to tady užijte, já jdu za tím, čau. Ach jo, lidi, právě teď Domča vypadnul, no a já si myslím, že to bylo kvůli tomu, že pozval pravej dotek od chobotnice a snad se mu třeba ty přísavky nepřisály na obličej nebo tak něco. No každopádně teďkom pokračujeme a zbývají ve hře Fizi a Humy a teď jdeme třeba na Humyho. Tak jeden klučiček venku a zbývá ještě Fizíček, Humík ho porazí a beru rovnou číslo 12. Tak jo lidi, máme číslo 12 a jsou to plesnivé jablka, no tak tohle vážně nevím, kdyby byly normální, tak by to bylo možná v pohodě, ale plesnivý, to bude vážně hnus. Tak jo lidi, tyhle ty jablíčka jsem se sbíral doma na zahrádce a vypadají fakt nechutně. A aby to Humího nebolelo, tak když je tam hodím, tak je pěkně rozmačkám. Fuj, to je smrad chytej. Ne, já jsem se chtěl vyhnout a do všech jsem vletěl. Tohle je extrém. Už jsem ve finále. To je extrém.
No lidi, tak to se divím, že tohle z toho mi zvládnul, já bych to asi fakt nedala. No každopádně je dobře, že to Vítě nejdřív rozmačkal, protože jinak by se Humy asi bouchnul do hlavy. No každopádně jdeme na fyzio. Fyzio, co chceš za číslo? Tak jo, to mám rychle za sebou, takže číslo tma. Ale ne, tak to je snad ten nejhorší úkol, jsou to živý velký červy, tak jo, tohle nevím, jestli zvládne. Fuj, lidi, podívejte se, jak se tady hejbou, to bych na sobě fakt mít nechtěl, ale Fizi tohle bude muset zvládnout, jestli chce vyhrát, tak chytej. Fuj, lidi, tohle nezvládnu, to je úplný extrém, končím tohle challenge a pouštím, fuj. Ale ne, Fizi, musím fandila, takže tím pádem vítězem je Humy. Jo, tak jsem to zvládnu, vyhrál jsem 50 táců. A pokud se ti tohle video líbilo, tak běž dolů, klikni na zvoneček, na odběr, úplně na všechno a nezapomeň ve večerce je novej Fizi drink Coco, tak jsem je, ahoj.